Jdi na stranu. Ukáž tatímu. No, čup. Běž tam k těmu, na čem si chrala. Musí? Ne? Ukáž, jak vylezeš. Šup. A postel. Kolikátý je dneska? 27. Pátek. 28.10. Hej, ty. Skřete. Skřete. A je na postel. Když nemůže normálně na postel, tak bude přes postýlku líst, jo? To je pro něho jednoduché. Ne, nech to hapáš. Tady hapáš. Svítit. Svítit, no. Tak. No. Jsi pěkně čísla. Protože nevyleze na postýlku, na postel normálně, tak přes postýlku. No ty? No, jsi mazanej. Jsi dole.